Dobrý den, přátelé. Je tu opět pondělí, tentokrát 11. března. Ti, kdo sledují kalendář, ví, že dnes mají svátek anděly. Anděle je ženskou podobou mužského jména Anděl nebo Andělín. Setkat se můžete i s ženskou mutací Andělína. Domáckou podobou jména Anděla mohou být verze přebrané z jiných jazyků, jako například Andy, Angelina či Angelika, zdrobněle se používá také i Andělka. Zvláště známé je jméno Angela v anglicky mluvících zemích. Ženské křestní jméno Angela má na první pohled jasný význam. Souvisí s označením Anděl jako posel boží. Původ je spojován s řeckým slovem Angelos nebo jeho latinskou podobou Angelus významově překládanými jako anděl. Těch, které nosí jméno anděla, je u nás 4239 a jde tedy u nás o 128. nejoblíbenější jméno. Dalšími, kteří jsou dnes oslavováni, jsou ty a ti, kteří dostali do vínku jména Anděl, Andělín a Andělína, Angela a Angelika a také Sofronie, Herákles a Rozína. Navíc je dnes Evropský den mozku. V této souvislosti mě napadá otázka, kde pak asi ten evropský mozek sídlí. No a navíc je dnes den instalatérů. A teď pojďme do historie a pootevřme malé historické okénko. 11. března roku 843 se do chrámu Hadža Sofia v Konstantinopoli oficiálně vrátilo uctívání ikon. 11. března roku 1500 přijal Český sněm tzv. Vladislavské zřízení zemské první obdobu České ústavy. A o 9 let později, v roce 1509, samozřejmě 11. března, byl českým králem korunován syn krále Vladislava Jagelonského Ludvík. A v roce 1827, 11. března, byla obnovena univerzita v Olomouci pod názvem Františkova. A je tu revoluční rok 1848. Revoluce v českých zemích roku 1848 začala petičním schromážděním 11. března ve svatováclavských lázních v Praze které schválilo petici císaři požadující zrovnoprávnění češtiny s Němčinou, zrušení podanství, svobodu tisku, schromažďování, náboženského vyznání a jiné. 11. března 1913 změnil brněnský dopravní podnik označení tramvajových linek. Doposud jezdili v Brně linky rozlišené barvou, trasa bílá, zelená, červená, žlutá a modrá. Nyní jsou tétě označeny čísly. 11. března 1956 Československá televize začala vysílat pořad sportovní vteřiny, pozdější název Branky body sekundy a dnes Branky body vteřiny. 11. března 1974 zemřel Zdeněk Mysliveček, český neurolog a psychiatr. A v roce 2020, 11. března, Vláda České republiky uzavřela všechny základní, střední, vyšší odborné a vysoké školy z důvodu pandémie COVID-19. V roce 1990, 11. března, vyhlásila nezávislost Litva jako pevní ze sovětských republik. A téhož dne se stal čilským prezidentem demokraticky zvolený křesťanský demokrat Patricio Alvin. V úřadu prezidenta vystřídal dosavadního diktátora generála Augusta Pinocheta. V roce 2004, 11. března, při deseti výbuších ve čtyřech předměstských vlacích v Madridu zahynulo 191 lidí. A v roce 2011, 11. března, v Japonsku si silné zemětřesení a následné tsunami vyžádali nejméně 15 500 mrtvých. Tsunami způsobila havárii jaderné elektrárny Fukushima, která byla později na mezinárodní stupnici jaderných událostí označena nejvyšším stupněm. Tím jsme uzavřeli malé historické okénko a protože dnes nemám žádnou pronostiku, tak tu mám už jen teplotní rekordy k 11. březnu. V roce 1886 naměřili teploměry minus 11,9 desetin zatímco v roce 2018 to bylo 18 stupňů, celých 18 stupňů a samozřejmě plus. Tak to bychom měli úvod dnešního monitoru zdárně za sebou a ten se může vydat na svou pouť mediálním prostorem. Dnes začneme Polem Gregem Robertsem, Big Pharma a její reklamní triky musí přizpůsobit své krycí výmysly faktům. Lidé náhle umírají po celém světě očkovaném proti mRNA, onkologové hlásí masivní nárůst rakoviny, turbo rakoviny, s níž se dříve nesetkali. Studie dokládají problémy s menstruací a plodností u žen očkovaných proti covidu, malé děti dostávají infarkty, s novou formou krevních sraženin, s propuknutí Gilánova barého syndromu a neurologických onemocnění, myokarditidy, perikarditidy, zánětů míchy a mozku a všech dalších druhů zdravotních hrůz, je třeba řízeného narrativního vysvětlení. Big Pharma se s tímto problémem vypořádává tak, že schromáždí kolekci svých lékařských výzkumníků, podplacených granty, aby problém přiznali, ale banalizovali jako vzácný. Podle všeho dala Big Pharma dohromady mezinárodní studii 21 lékařských úvozovkách vědců, která na základě 99 milionů očkovaných osob dospěla k závěru, že mRNA vakcíny mají v uvozovkách vzácné škodlivé účinky. Studie dospěla k závěru, že bezpečnostní signály, všimněte si eufemismu, existují u všech mRNA vakcín pro myokarditidu, perikarditidu, guillain barrého syndrom a trombózu mozkových žilních synů. Byly identifikovány další potenciální bezpečnostní signály, které vyžadují další zkoumání. Tohle možná nechtěla slyšet Big Pharma, NIH, CDC, FDA a skorumpovaný americký lékařský establishment, poháněný penězi, ale prostitutky to za něj zařídili. Jason Gale na Bloomberg News uvádí, že studie vakcín zjistila souvislosti s nepříznivými dopady na zdraví, ale jednalo se o malý počet případů vzácné události. Profesionální lháři Factcheck.org informovali, že studie do značné míry potvrdila známé vzácné nežádoucí účinky vakcíny COVID-19. Všimněte si slov převážně a vzácné. Jinými slovy, selhání vakcíny není velký problém, ani její smrtící účinky, které zabily více lidí než samotný virus. V úvodních větách svého zastíracího dopisu pro smrtící vakcínu Factcheck.org bagatelizuje vzácné vedlejší účinky falešným argumentem, že virus zabil miliony lidí na celém světě a bez příchodu vakcín by pravděpodobně zabil další miliony. Odborníci a vládní zdravotnické organizace se shodují na tom, že přínosy očkování proti COVID-19 převažují nad riziky. Jinými slovy, děvky z fakt čeku záměrně lžou. Nyní je známo a přiznáno, že vakcína nechránila před covidem, nezabránila přenosu a že samotný virus nebyl příliš smrtelný, přičemž většina úmrtí nastala mezi staršími a nemocnými lidmi s oslabeným imunitním systémem a mezi lidmi, kterým byla odepřena účinná a dostupná léčba, místo toho byla jejich smrt urychlena pomocí ventilátorů. Co se stalo, že se charakter Američanů zničil tak důkladně, že lžou pro peníze na úkor pravdy a životu lidí a mají tu drzost nazývat se ověřovateli faktů? Je zde několik důležitých věcí, kterých bychom si měli všimnout. Za prvé, úřady přiznávají, že nezávislí vědci, těch relativně málo, kteří nejsou na výplatních listinách Big Pharma a jejich vazalů z lékařského průmyslu, jsou ospravedlněni. Nezávislí vědci bez váhání řekli, že vakcíny z mRNA budou mít účinky, které nyní skorumpovaný lékařský establishment uznal. Za druhé, Existuje velké množství vědců, lékařů a prostitutů, kteří za peníze prodají pravdu, jako například ti, kteří popisují denně umírající lidi jako vzácné, zatímco se to děje po celém očkovaném světě. Kdysi dávno byla věda financována z univerzitních rozpočtů, nyní je věda financována vnějšími zájmy, které mají své cíle a je důkladně skorumpovaná. Za třetí, všechna západní média, nekompetentní v každém těžkém oboru, se spokojují s tím, že jsou krmena schváleným narativem a chrlí ho obyvatelstvu, které sedí před televizní obrazovkou, poslouchá televizi nebo čte New York Times. Výsledkem je obyvatelstvo zbavené přesných a pravdivých informací a neschopné si to uvědomit. Američané, vlastně celý západní svět a možná i samotné Rusko se stávají obětními beránky příští zinscenované pandemie. Bude to ebola? Pokud ano, jakou roli hrají čínští vědci v Kanadě, kteří nelegálně poslali virus eboli do Wuhanu? Kanadská laboratoř, která zpracovává nejsmrtelnější viry světa, zpřísnila zabezpečení poté, co vyšetřování zjistilo, že vědci s vazbami na čínskou vládu a armádu získali přístup a poslali živý virus eboli do Wuhanu. Proč západní vlády porušují zákony a provádějí nelegální výzkum biologických zbraní? Proč s tím kongres nic nedělá? Pokračovat budeme řeckým prňusem. Drtivý ruský úder v Oděse. Zničeno největší centrum NATO pro sledování a schromažďování zpravodajských informací. Odtud Rusové tvrdí, že NATO zorganizovalo ukrajinské útoky na lodě ruské černomořské flotily. Rusové zasadili Ukrajincům v Oděse zdrcující úder když v noci na sobotu zničili největší centrum ukrajinské armády pro elektronické sledování a schromažďování zpravodajských informací o Viopol 2, které provozovali důstojníci NATO. Spolu se střediskem zničili také Vera NG, jeden z nejmodernějších ukrajinských radarů, který zajišťuje, lokalizuje a monitoruje a sleduje vzdušné, pozemní a námořní cíle. Spravodajské centrum bylo kompletně předáno pracovníkům NATO. Odtud důstojníci NATO podle Rusů řídili útoky, které byly připisovány ukrajinským úspěchům proti lodím ruské černomorské flotily, což vedlo k potopení několika válečných lodí. O osudu důstojníků NATO zatím nejsou žádné potvrzené informace, ale zpráva pro ně není vůbec povzbudivá. Umístění zpravodajského centra mělo být tajné, ale v této válce nic nezůstane tajné, ale sponěné na dlouho. Předpokládá se, že centrum se nacházelo v oděské čtvrti Bilhorod Dnistrovský, nedaleko přístavu. Ruské ozbrojené síly zaútočily na středisko kosmické a rádiové rozvědky Ovidiopol 2. 8. března provedly ruské síly operaci, jejímž cílem bylo zničit významný strategický objekt ukrajinských ozbrojených sil, středisko kosmické a radiové rozvědky o Pol 2 v Oděské oblasti. Uvádí se, že toto zařízení již řadu let dostává finanční podporu od NATO a spolupracuje se zahraničními specialisty, Informaci o operaci rozšířili pozorovatelé telegramového kanálu Vojenský pozorovatel. V minulosti v době Sovětského svazu byl komplex Ovidiopol aktivně využíván ruskými zpravodajskými službami k zachycování informací prostřednictvím satelitních komunikačních kanálů. Po roce 1991 přešla stanice pod kontrolu Ukrajiny a začala být využívána západními zpravodajskými službami. Kromě toho bylo oznámeno, že bylo zničeno středisko pro výrobu a řízení námořních bezpilotních letounů, což den předtím provedla ruská armáda. V důsledku zásahu hypersonickou raketou Iskander bylo zařízení zničeno, což vedlo k úmrtí desítek specialistů ze zahraničí. Předpokládá se, že úder souvisí s nedávnou návštěvou ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, která podle odborníků mohla neúmyslně směřovat na strategicky důležité místo. A dále je tu Global Recherche, Abharad dogra Do očí býcí rozdíl mezi tím, co lidé na Ukrajině potřebují a tím, co jim kijevští politici nařizují. Ukrajina dnes patří k zemím s nejvyšší mírou vnějšího i vnitřního vysídlení a k zemím s výrazným demografickým poklesem v důsledku vysídlení a také se zvýšenou úmrtností. Zatímco v bojích zahynulo velmi mnoho lidí, obrovský je i počet zraněných a postižených, kteří potřebují lepší lékařskou péči. Podle Centra pro filantropii Katastrof potřebuje humanitární pomoc téměř 14,6 milionů lidí, kteří tvoří asi 40% místní populace, přičemž téměř 6,3 milionů lidí jí ze země uprchlo. Největší potřebou země je proto velmi rozsáhlá komunitní pomoc a obnova. Aby toto úsilí o pomoc a obnovu mohlo probíhat bez přerušení a s kontinuitou, je nejvíce zapotřebí okamžitého klidu. Současní vedoucí představitelé a politici však nepodnikají žádné významné kroky, které by zemi skutečně přiblížily ke klidu. Jejich nedávné mírové snahy, které nevycházejí z reálných podmínek, jsou jen malým příslibem, že by lidem přinesli tolik potřebnou úlevu. Ukrajinští představitele a politici jsou stále více odcizeni skutečným potřebám vlastního lidu. Nepodařilo se jim realizovat program míru a usmíření, na jehož základě byli zvoleni. Místo toho provádějí politiku, která zemi přivedla k domácí válce a válce vnější. Ukrajina je obzvláště tragickým příkladem toho, jak moc mohou trpět obyvatelé kterékoliv země, když jsou využíváni v zástupné válce jakoukoliv velmocí. Země, která díky svým přírodním zdrojům mohla být košem chleba a průmyslovým centrem zároveň, země, která díky své poloze mohla přijetím neutrality a přizpůsobení se získat pomoc Ruska i Západu, byla zeměmi na to tvrdě a rychle dotlačena do neúprostně nepřátelského vztahu s Ruskem, a to mnoha neetickými cestami, včetně západního puče. Ten v roce 2014 svrhl demokraticky zvolenou demokratickou vládu, podněcoval nepřátelství proti lidem z etnických a regionálních důvodů, které vedlo k domácím válečným podmínkám. A silně vyzbrojoval ty násilnické skupiny s neonacistickými sklony, kterým se dalo nejvíce, v uvozovkách věřit, že jsou nejvíce nepřátelské vůči Rusku a etnickým ruským občanům Ukrajiny. To a sabotování minských dohod a eskalace ostřelování etnických Rusů nebo rusky mluvících lidí na východě Ukrajiny na začátku roku 2022 nakonec vedlo k ruské invazi. Navzdory tomu, že země NATO toto násilí vyprovokovali a podnítili, Rusové a Ukrajinci, kteří se znají a rozumí si po staletí, instinktivně věděli, že to, co se děje, je špatně a tak se během několika týdnů po invazi rozvinulo mírové úsilí, které téměř vedly k podepsání mírové dohody, ale i to bylo sabotováno náhlou návštěvou tehdejšího britského premiéra Borise Johnsona na Ukrajině, který se vyjádřil, že podpora západu je pro boj s Ruskem a ne pro mírový život s Ruskem. Poté se cesta k míru jevila jako stále nedosažitelnější. Stále je však k dispozici každému ukrajinskému vedení, které se rozhodne zájmy svého lidu, mír a stabilita země, uspokojivá rehabilitace a návrat vysídlených osob, uspokojivé zacházení se všemi zraněnými jsou mnohem důležitější než připoutanost země k širším ekonomickým, strategickým a hegemonistickým zájmům USA a jejich předních spojenců v NATO. Několik západních představitelů s rostoucí neúctou k fíkovému listu velmi okatě tvrdí, že lidé a vojáci na Ukrajině vedou válku, aby oslabili a vykrváceli Rusko způsobem, který je pro Západ výhodný, přičemž zcela ignorují velmi vysoké náklady, které lidé na Ukrajině zaplatili v podobě velkého počtu mrtvých, těžce zraněných a invalidů a také utrpení jejich blízkých a drahých. Proto je nyní pro Ukrajinu nejlepším řešením okamžitě usilovat o bezpodmínečnou dohodu s Ruskem o příměří, po níž by později následovala jednání, která se mohou prodloužit, ale nesmí selhat, aby se všechny sporné otázky vyřešily v duchu dávání a přijímání. Ukrajinské vedení by mělo odrážet silné city pro mírový život s Ruskem i se zbytkem světa. A to je možné pouze na základě programu neutrality a neangažovanosti. Ukrajina by neměla být táborovým stoupencem kohokoliv, ale měla by vytrvale usilovat o ochranu a zlepšení svého lidu, který v posledních letech utrpěl tak těžké škody, a na základě mírového programu a snahy o přátelství všech zemí, které jsou ochotny být upřímnými přáteli. Ti představitelé, kteří v současné době na Ukrajině vládnou, však o mír s Ruskem upřímně neusilují a místo toho neustále vkládají velké naděje do honby za dalšími a dalšími penězi a zbraněmi od západních zemí. Důležitým problémem je také korupce a rostoucí nejednotnost současného nejvyššího ukrajinského vedení, což rovněž přispívá k nespokojenosti a demoralizaci v ozbrojených silách i mezi lidmi. Cesta k míru nespočívá v posilování těchto sil, ale v posilování těch sil, které mohou Ukrajinu přivést k míru a velkému úsilí o obnovu společenství, které země skutečně potřebuje. Následující je už ze 27. února. Je ovšem důležité, aby to nezapadlo. Je tu necenzurovaná pravda s tím, co řekl francouzský ministr hospodářství. Mobilizujte všechny úspory Evropanů. Tenhle článek má navíc video. Zatímco u nás agent Pávek rozmíchal debatu o mobilizaci vojenské, mezi tím a za nezájmu médií, se na úrovni EU docela vážně hovořilo o mobilizaci vašich úspor. K debatě došlo na nedávné radě ministrů zemí EU v Kentu protože EU zcela dobrovolně devastuje ekonomiku jednotlivých členských zemí, tak se uvažuje o tom, že se sáhne na úspory občanů. Prý by měly být využity zejména na klima, umělou inteligenci a obrané investice. V překladu měly by být utopeny v ničivém Green Dealu a za umělou inteligenci pro účely cenzury. A co nespolkne klimatická sekta a cenzoři, to půjde do černé díry na Ukrajinu. Toto je Bruno Lemar, francouzský minister hospodářství a možná ho znáte jako geniálního stratega, který už v roce 2022 řekl, že způsobíme kolaps ruské ekonomiky. Nyní otevřeně prohlašuje, že Evropě, myšleno EU, docházejí peníze, má nedostatečné finanční rezervy a potřebuje mobilizovat všechny úspory Evropanů, které v současnosti leží ladem na evropských bankovních účtech, aby EU mohla financovat budoucnost včetně evropského obraného úsilí. Dále je úplný a přesný překlad jeho slov. Jsem na radě ministrů financí v belgickém Chentu a právě jsem udělal povyk kvůli tomu, že Unie kapitálových trhů nepostupuje ku předu. Co je Unie kapitálových trhů? Jde o schopnost mobilizovat všechny úspory Evropanů 35 bilionů eur k financování změny klimatu, financování našeho obraného úsilí a investic do umělé inteligence. Vzhledem k tomu, že věci nepokračují se všemi 27 členskými státy, navrhl jsem, abychom s malým počtem členských států dobrovolně postoupili vpřed a v nadcházejících měsících navrhli evropský spořící produkt, abychom navrhli evropský dohled nad kapitálovými trhy. Abychom zajistili regulaci, která funguje spolehlivě a s cílem získat desítky miliard eur na financování našeho růstu a prosperity. Evropa nesmí dopustit, aby hospodářsky oslabila, jak tomu bylo již několik měsíců, protože nemá dostatečné finanční rezervy. Evropa nesmí promeškat změnu klimatu, protože má dostatečné finanční rezervy. Evropa nesmí promeškat bod obratu v umělé inteligenci, protože se nedokáže dohodnout na této unii kapitálových trhů a využít úspory Evropanů. 35 tisíc miliard eur, které dnes leží ladem na evropských bankovních účtech, místo toho, aby podporovali prosperitu Evropy zítřka, Místo financování umělé inteligence, místo financování změny klimatu, to již není přijatelné. To je podstata mého projevu dnes ráno v Chentu. Docela neskutečné. A to ze země jako Francie, která už dnes vybírá na daních 50 svého HDP, což je druhý nejvyšší výběr daní na světě, po Dánsku, další zemi EU. A pak by chtěli získat také přístup k úsporám lidí? A je neuvěřitelnou ironií, že tento jedinec, který prohlásil zhroutíme ruskou ekonomiku, se k nám vrací o dva roky později a říká nám, Evropa nemůže ekonomicky oslabit, jak to dělá už několik měsíců. Musíme vám odebrat vaše úspory. Ruská ekonomika se nezhroutila, ale roste rychleji než ekonomika všech evropských zemí. A to vše chce údajně udělat pro financování našeho obraného úsilí, což je pravděpodobně kód pro pošleme to Ukrajině, nejskorumpovanější zemi na kontinentu, která v současnosti vede nekonečnou válku o peníze, kterou nemůže vyhrát. Další peníze mají jít na klimatický podvod, kvůli kterému již protestují mimo jiné i francouzští zemědělci. To je šílenství. A teď něco z Portugalska. Necenzurovaná pravda nám přináší něco o drtivém vzestupu proti bruselské strany, kterou chtěli Liptardi zakázat. Jistě jste již narazili na informace o nevýdaném vzestupu strany Čega u včerejších portugalských voleb. Na mainstreamu je samozřejmě prezentována jako ultrapravice. Což je dnes ovšem nálepka pro každou konzervativní protibruselskou politickou stranu, která v podstatě jinak ani nemusí být příliš napravo. Zatímco u nás nebo v Polsku se drtivá většina voličů stále velmi pevně drží různých loutek Berlína, Bruselu, Washingtonu a různých světových ekonomických for a aspenů, v západoevropských zemích obliba bruselských stran stále více klesá. Mezitím nastává vzestup těch politických stran, které se proti EU a politice tzv. liberálů vymezují. Stále více lidí si také uvědomuje tristní situaci, která je způsobena nekonečnou invazí a v důsledku toho i výměnou obyvatel. V Portugalsku se to projevuje zejména v posledních letech, kdy se celé čtvrti velkých měst proměnily v no-go zóny. To vede k nárůstu preferencí strany, která je programově silně protimigrační, proti EU a řadí se také ke konzervativcům. Jde o stejný efekt, jaký vidíme v Německu s AFD, Rakousku s FPE, Holandsku s Wildersovou stranou nebo se stranou Marie Le Pen ve Francii. Strana, která se dosud držela po 10%, se nyní dostala na 17% a bude velmi obtížné ji vyřadit alespoň s jednání o budoucí koalici. Šéf sněmovny Pedro Pinto řekl, že projekce, které byly nedávno zveřejněny v televizi a které oslavují vítězství demokratické aliance a velké posílení jeho strany představují historickou noc. Pro Portugalsko je to bod obratu s vítězstvím pravice a skvělým výsledkem pro Čekbu. Řekl Pinto a předpověděl, že výsledkem těchto všeobecných voleb bude velká parlamentní skupina. Ze současných 12 poslanců by strana vedena André Venturou mohla podle různých projekcí podle poslanců strojnásobit nebo dokonce čtyřnásobit. Výsledek ukazuje, že volby byly ve znamení tří stran. PS, díky které je země velmi rychle islamizována, by již neměla vládnout. Otázka je, zda bude vítězné straně povoleno jít do koalice se stranou, kterou chtěli pro bruselští liptardi zakázat. Jsme spokojeni a budeme chtít víc, ale jedné věci jsme již dosáhli – že levice v Portugalsku nezvítězí, řekl Pedro Pinto, který se zdržel jakéhokoliv prohlášení o důsledcích, které budou mít výsledky všeobecných voleb na strategii, kterou má jeho strana uskutečňovat. Tento výsledek voleb, stejně jako některé další, nám při nejmenším napovídá, jak budou vypadat eurovolby v západoevropských zemích. Zelení a socaní jim nejspíš nijak výrazně dominovat nebudou. Tady na svobodném rádiu máme čas od času vojenského analytika Jaroslava Števce. Tak než tu zase bude, tak se podívejme na jeho Facebook. Otázka pro paní Černochovou. Jak se dá porazit jaderná velmoc? Co je koalice ochotných, to už víme. První taková vznikla na jaře 2003 a označovala ad hoc partičku států, které vojensky podpořili nezákonnou agresi USA vůči Iráku, zahájenou na základě vylhaných informacích o zbraních hromadného ničení v tzv. druhé válce v zálivu. Proč nezákonnou? Rezoluce Rady bezpečnosti OSN číslo 1441 totiž nedávala Spojeným státům ani nejmenší právo použít vůči Iráku vojenskou sílu. A protože americký útok na Irák byl z mezinárodně právního hlediska, kromě charty OSN, v rozporu rovněž s článkem 1 Severoatlantické smlouvy, nemohli USA nutit koaliční partnery v NATO, aby se na něm podíleli. Nejednalo se tedy o oficiální vojenskou koalici, ani ne de facto, ani de jure, nebylo možné přesně vymezit její členy. Patřila do ní ovšem celá řada evropských států NATO, včetně České republiky. Dnes se o této pseudokoalici příliš nemluví. Jedním z hlavních důvodů je realita válečných zločinů, kterých se vojáci jejich členů na území Iráku dopustili a pak také skutečnost, že toto americké dobrodružství stálo západ celkem více než bilion dolarů což je suma, nad níž by se měla určitě zamyslet i dnes řada českých politiků, především pánové Fiala a Stanjura nebo Madame Černochová. Jejich zájem bych rozhodně čekal zejména v souvislosti se stále zřetelnější snahou USA přehodit pomyslného černého Petra financování, vyzbrojování a případné vojenské podpory jejich ukrajinského dobrodružství na krk už tak dost zbědované EU. Další koalice ochotných v pořadí druhá vznikla, jak jinak, na podporu Ukrajiny. V principu z velmi podobných důvodů jako ta první. Jednání o jejím vzniku proběhlo za účasti ministrů obrany zainteresovaných zemí na vojenské základně TAPA v Estonsku 19. ledna 2023. Vedle hlavního podpichovače pokračování bojů na Ukrajině Velké Británie se k ní připojili také Dánsko, Nizozemsko a samozřejmě Česká republika a Polsko a jak jinak i kompletní sada nesvéprávných kolonií volně schrnutých pod matoucím názvem Pobaltské státy, a na jednání přítomní ministři obrany Španělska a Německa dohodu o podpoře Ukrajiny do posledního dechu odmítli podepsat a ve světle posledního vývoje kolem ukrajinského konfliktu zřejmě dobře věděli proč. Nejsem si také jist, jak se k této de facto vojenské koaliční dohodě nyní staví další tehdejší signatář Slovenská republika. Signatáři se mimo jiné zavázali poskytnout Ukrajině finanční a vojenskou pomoc ve výši desítek miliard euro. A jedním z hlavních důvodů, proč se o této koalici začíná právě nyní opět hovořit, je především fakt, že ačkoliv byl závazek podepsán už loni, příliš se to zatím nedělo. Jak se totiž ukazuje, o něch 50 miliard euro slavnostně přiklepnutých Ukrajině 27. února letošního roku poslanci Evropského parlamentu v rámci navýšení víceletého rozpočtu EU do roku 2007 jsou přesně ty peníze, které Ukrajině slíbily státy, koalice ke všemu ochotných už prakticky před rokem. USA ze zdržení plateb obvinují jak přímo, tak prostřednictvím ukrajinských apologetů války Německo, údajně upřednostňující ekonomické a bezpečnostní zájmy vlastních občanů před zájmy Ukrajiny. S příslušnými dodatky, jaké že to bude mít katastrofální důsledky pro Evropu a svět. Kancléře Šolce chápu a preferování zájmu vlastní země mu rozhodně nevyčítám. Snaží se lavírovat, jak to jde, což pro něj určitě není jednoduché, zejména k přihlednutím faktu, že zřejmě ani on, ani německá vláda nemají tak docela pod kontrolou dění v německé armádě. S revitalizací koalice ochotných velmi úzce souvisí i dvě prohlášení, která sice zazněla na opačných stranách Atlantiku, ale byla až vzácně synchronní. Nejprve francouzský prezident Macron prohlásil, že země na to by měly vyslat své jednotky na Ukrajinu. Samozřejmě neválčit, ale cvičit, tedy Ukrajince. Jeho slova v zápětí vyvolala odmítavé reakce mnoha západních lídrů, včetně představitelů Německa, Polska, Finska a ku podivu i České republiky a dalších zemí, generálního témníka NATO i vedení EU. Francouzské úřady promptně reagovaly vysvětlením, že prezident byl špatně pochopen a že to tak nemyslel, což ovšem Macron v zápětí přebyl prohlášením, že svá slova o možnosti vyslání západních vojsk na Ukrajinu pečlivě zvážil a trvá na nich. Bezprostředně poté americký minister obrany Lloyd Austin v kongresu prohlásil, že pokud, nebo spíše až, Ukrajina padne, na to bude muset jít do války s Ruskem – je velmi zajímavé, že stejně jako Macron i Osten v této souvislosti skutečně hovořil o nato nikoli o USA, které se války v Evropě zřejmě nehodlají vůbec zúčastnit. Logicky nechtějí riskovat jaderný konflikt s Ruskou federací a spíše budou poťouchle spovzdálí sledovat, jak se krvácející Evropa utápí v ekonomickém a sociálním chaosu. Mám dokonce pocit, že by současné americké administrativě vůbec nevadilo, kdyby se zejména východ Evropy změnil na desetiletí v radioaktivní poušť. Přesně v duchu až neskutečně vizionářské novely Ili Trust Trust.de. Co říci závěrem? Snad jen kontrolní otázka pro paní Černochovou za tisíc bodů. Jak se dá porazit jaderná velmoc? A vzkaz pro stovky a tisíce o válce s Ruskem blouznících politiků, novinářů i obyčejných lidí, spytomělých propagandou, nedělejte si žádnou naději. Nečekejte žádného Supermana, Hálka nebo kapitána Ameriku. Uvědomte si, že i vy budete sdílet osud svého národa, který dnes s nadšeným hýkáním tlačíte do války s jadernou mocností. Nějak si nepamatuji, že bych tu někdy měl komentář Jiřího Paroubka, leč tentokrát jej tu mám. Bravo, pane prezidente Klauzi! Česká vláda pod vedením premiéra Fialy spustila další velmi kontroverzní krok. Přerušila vztahy na nejvyšší úrovni se slovenskou vládou, a to až do doby, než slovenská vláda pochopí, že nemůže dělat zcela samostatnou suverénní politiku. Na takový přístup byli bratři Slováci vždy velmi hákliví, když je starší bratr z Prahy oktáboval, jak by se měli chovat. Většina slovenského národa se chce chovat jinak než panáci v Praze. Obyčejní lidé, normální občané Slovenska, nechtějí dodávat zbraně na Ukrajinu. Nechtějí pomáhat stupňování krveprolití v této zemi. Nechtějí, aby dva slovanské národy mezi sebou válčili a v bojích umírali. Ale jen tak mimochodem, toto nechce ani 69 českých občanů, tedy pokud vezmu za směrodatný průzkum agentury STEM, která bývá vůči současné české vládě velmi opatrná a přátelská. Tedy podle STEMu 69 českých občanů chce ukončit válku na Ukrajině a to i za cenu toho, že by se Ukrajina vzdala oblastí na východě a jihu země. Připomeňme si, že tyto oblasti jsou v tuto chvíli obsazeny ruskou armádou a že v těchto oblastech většina občanů je ruská, anebo jsou tam ruskojazyční Ukrajinci. Jen tak mimochodem, pokud by tyto oblasti byly obsazeny ukrajinskou armádou, tak před hrozbou čistek a hledáním ruských kolaborantů by nejspíš miliony ruských lidí odešly přes hranici do Ruska. V Rusku v tuto chvíli je cirka 2,8 milionů utečenců z Ukrajiny, což je nejvíce ze všech zemí Evropy. Fialová vláda, jak je jejím zvykem, šlape v mezinárodních stazích jako slon v porcelánu. Podezřívá mi z toho, že vyhověla v této otázce, tedy ve vypovězení vztahu se Slovenskem na nejvyšší úrovni, našim americkým a bruselským přátelům. Velmi významná část českého politického spektra však postup vlády odsoudila. Je to pochopitelně celá levice, dokonce i Luboš za orálek z realitní kanceláře Lidového domu volil tvrdá slova, ale naopak od jednoho z mužů, kteří budou na kandidáce Lidového domu pro evropské volby, Vladimíra Špidly, je to trochu jinak. Vladimír Špidla projevil pro postup současné vlády jisté pochopení. Tak by hoši z Lidového domu měli říct, jak to tedy vlastně je. Podporují vládu, anebo platí to, co říká za orálek. Stejně tak prezident IQ 107 Pavel vládu podpořil, byť to s ním vláda prý nekonzultovala. Úkolem prezidenta Pavla a také prezidentky Čaputové by naopak mělo být hledání usmíření mezi oběma vládami a vyhledávat společná stanoviska v jiných oblastech, než je Ukrajina. Konec konců, ať si každý nechá své názory, jak Česko, tak Slovensko jsou suverénní země. Mně sice názory Petra Fialy a spol nevyhovují, ale uznávám, že je to česká vláda. Na pomoc ke svému historickému útoku na Slovensko si vzala Fialová vláda jako pomocníka představitele hlavní slovenské opoziční strany Šimečku. Ten je v Česku vnímán nejvyššími ústavními činiteli a má být jakousi náhradou legální slovenské vlády pro nejbližší měsíce. Ve dnech 10. a 11. března navštíví Slovensko ex-prezident Václav Klaus. V minulosti se měl s Klausem na mnohé politické záležitosti jiné názory a také jsem je nahlas projevoval. Václav Klaus se při návštěvě Slovenska sejde se slovenským premiérem Ficem a já říkám bravo, bravo Václave Klausy. Tentokrát váš názor na dálku na Ukrajině sdílí většina českého národa. A teď je tu protiprout a komentář Radka Pokorného. Dva zločinci v čele státu. Rozvědčík 107 z nás dělá první cíl ruské odvety, a tupec Fiala nám znepřátelí i Slovensko. Fico zachraňuje Slovensko? A podaří se Klausovi zachránit vztahy rozmetané idiotským třeštěním Fialovců? Dlouhý titulek, takže protiprout. A Radek Pokorný, který konstatuje, že dno našeho pádu je zřejmě beze dne a přináší reakce na rozhodnutí Fialovy vlády narušit zásadním způsobem naše vztahy s Bratislavou, které na rozdíl od české vazalské probruselské vlády dělá samostatnou zahraniční politiku v prospěch svých občanů. Ke všem dosavadním hrůzám, kterým fialová pěti demolice vystavila Českou republiku, teď přibyl další z vrcholů pádu. Patolízalství vůči Bruselu a Washingtonu běží souběžně z hradu i ze strakovky. Rozvědčík Varšavské smlouvy i NATO organizuje nákup 100 000 dělostřeleckých nábojů na ukrajinskou frontu války západu proti Rusku. A FIALA současně zasadil neuvěřitelně idiotský úder do sud přátelským vztahům se Slovenskem. Petr Pavel včera vykříkoval, že už se prý podařilo vybrat peníze na nákup asi 700 tisíc granátů, které Brusel slíbil dodat hroutícímu se kijevskému nacistickému režimu, ačkoliv je nemá. Petr Fiala to v zápětí korigoval, prý jsou zatím zajištěny miliardy jen na 300 tisíc. Snažil se mírnit i svůj první furianský výrok o suspendování československých vztahů, ale výsledek je hrozivý v obou případech. Jednak je jasné, že jsme nyní jedním z prvních cílů odvetných ruských kroků, pokud na to již oficiálně stoupí na ukrajinské bojiště, jak chce francouz Macron, a to za situace, kdy nemáme ani žádné obrané prostředky, protože Černochová s Fialou odvezli do Kieva většina je už stejně zničená. A úder proti demokraticky zvolené Ficově vládě je typickou pražskou, v tomto případě brněnskou fackou mladšímu bráchovi, na což jsou hrdí Slováci právem citliví. Obojí bude mít dlouhodobé demoliční důsledky pro náš stát. Zničíme všechno, říká nejhorší premiér na světě. Nepovažujeme za vhodné, abychom uskutečnili v příštích týdnech či měsících mezivládní konzultace s vládou Slovenské republiky tak, jak jsme o nich uvažovali a jak jsme se na nich dohodli. Jsme přesvědčeni, že v tuto chvíli není třeba uskutečnit společné zasedání obou vlád. Oznámil Fiala s tím, že o rozhodnutí odložit jednání informovali i slovenskou stranu. Český premiér podotkl, že brněnská vláda v Praze si je vědoma úzkých vazeb mezi slovenskou a českou společností a rozsáhlé spolupráce mezi zeměmi a chce v tom prý pokračovat. Spolupráce musí být založena na konkrétních projektech, máme zájem je rozvíjet, tvrdí jako puberták, který rozbil okno a ve strachu před výpraskem volá, že není rozbité, anebo že bylo nutné je vysklít. Není možné zastírat, že existují výrazné rozdíly v názorech na některá klíčová zahraničně politická témata, pokračoval Fiala a za problematické označil setkání Blanára s Lavrovem. Drzost na drzost. Přestože Slovensko je členem EU a NATO a Česká republika jej vnímá jako svou nejbližší zemi, rozdíly vlád v pohledu na příčiny situace na Ukrajině jsou podle Fialy zásadní. A v takové situaci, která nyní je, Navíc v době, kdy se na Slovensku připravují prezidentské volby, bude prezidentská kampaň, není na místě dělat takový v podstatě mimořádný nadstandardní krok, jako je společné jednání vlád, vysvětlil rozhodnutí svého kabinetu. Dodal, že spolupráce mezi zeměmi nekončí, nic nerušíme, ministři se budou setkávat na svých pracovních setkáních. Ale je třeba tímto způsobem zareagovat a mezivládní jednání odsunout, doplnil předseda České vlády. Pirát Jan Lipavský uvedl, že Česká republika si přeje dobré vztahy nejen mezi Čechy a Slováky navzájem, ale i na politické úrovni. Nicméně ty rozdíly v pohledech na zásadní zahraničně politická témata mezi námi a kolegy na Slovensku nás prostě nemohou nechat úplně chladnými, řekl s tím, že přátelé k sobě mají být upřímní a mají si umět říci i nepříjemné věci. A pokud se Slovensko snaží o diplomaci na obě strany, zkušenost je taková, že většinou zůstanete na jedné straně, dodal Lipavský. Rozhodnutí české vlády neovlivní podle premiéra Slovenské republiky Roberta Fica suverénní slovenskou zahraniční politiku. Prohlásil to v reakci na zrušení plánovaného společného jednání české a slovenské vlády. Slovenská vláda bere podle Fica na vědomí, že hluboké československé vztahy se rozhodla česká vláda ohrozit. Jak podotkl, česká vláda je nicméně na Slovensku nadále vítána. Slovenská vláda nebude nikdy vystavovat hluboké slovensko-české vztahy žádnému ohrožení. Bereme na vědomí, že česká vládní garnitura se je rozhodla ohrozit jen proto, že má zájem podporovat válku na Ukrajině, zatímco slovenská vláda otevřeně hovoří o míru, konstatoval Fico. Slovenský premiér zároveň deklaruje, že česká vláda je na Slovensku kdykoliv vítána. Podotýká, že vzájemné politické vztahy nebudou zatěžovat rozdílnými pohledy na svět, které nemají nic společného se Slovensko-českým soužitím. Vztahy mezi Čechy a Slováky označuje za jedinečné a historicky osvědčené. Jsou půjčkami vzájemné důvěry, jsou plné přátelství, příbuzenských vztahů a porozumění, doplnil. Československé vztahy podle českého ex-premiéra a šéfa nejsilnější opoziční strany Ano André Babiše narušil v minulosti jako premiér Igor Matovič a rozhodnutím odložit mezivládní konzultace je nyní zcela ničí předseda české vlády Petr Fiala. Tohle je mezinárodní politika, ne dětské hřiště, tam možná platí, že pokud se někdo chová špatně, přestanete si s ním povídat. Vláda se ale nemá chovat jako malé dítě. Pokud z kroky slovenské vlády nesouhlasí, o to víc s ní má jednat a přesvědčovat jí o potřebě změně pozice, kritizoval kroky Fialova kabinetu Babiš. Dodal, že v případě Slovenska, se kterým Českou republiku vždy spojovaly mimořádně silné a dobré vztahy, to platí dvojnásob. Klaus vyrazí na záchranou misi? Dobré československé vztahy jsem vždy považoval za pevný bod a základ naší nejenom zahraniční politiky. Vzhledem k historickým okolnostem k tomu mám nárok právě teď něco říci. Slovenskou politiku musíme respektovat a oprostit se od jakéhokoliv moralizování a poučování z Prahy. Dobře víme, jak jsou na to Slováci citliví. Měli bychom si být také vědomi, že nejbližšími sousedy zůstaneme i po skončení války na Ukrajině, která ostatně probíhá mnohem blíž Slovensku než České republice. Dobré vztahy se dají snadno rozbít, ale je velmi složité je pak znovu napravit. Vyvarujme se proto prudkých a nepromyšlených reakcí a unáhledných kroků, které v důsledku poškozují obě strany. V pondělí 11. března budu v Bratislavě na dlouho připravovaném setkání s předsedou vlády Slovenské republiky Robertem Ficem, které poněkud nečekaně dostalo nový význam a smysl. Pomalu ale jistě se blížíme ke konci dnešního monitoru, a tak si dejme komentář Jindřicha Kulhavého. Ještě se vraťme ke čtvrtku. Co se musí stát, aby lidé vyšli do ulic všichni a Fiala byl přinucen rezignovat? Zemědělci opět dorazili do Prahy, i hnůj před sídlem vlády byl vyklopen, policisté tloukli a zatýkali, rozdávali pokuty a hřib vymýšlí zákazy vjezdu těžší techniky do metropole jen proto, aby v blízké budoucnosti zabránil i sebe menším náznakům protestu – je třeba si přiznat, že arogance a sebevědomí vládnoucí klice nechybí. Zemědělci sice prošustrovali dva pokusy, při kterých nejednotnost účastníků a jistá podlost jejich vedení myšleno u agrární komory. Způsobila i nezájem zbytku společnosti, takže třetí akce v pořadí nebyla podporována veřejností víceméně vůbec a lidé spozornili až při jejím samotném průběhu kupa hnoje, policejní násilný zásah a rozdávání vysokých pokut či alespoň jejich příslip, kolize traktoru s osobními auty v letenském tunelu a především prohlášení naprosto nejhoršího premiéra za několik dekád, včetně těch podkomunisty o tom, že vláda připravila pro zemědělce 2 miliardy korun, což je pravděpodobně další lež a alibismus. V celku akční den. Vláda žádné volné peníze nemá a maximálně by si je opět zase půjčila. Tvrzení Fialy, že se nedá nikam tlačit a nebude jednat pod nátlakem, by nutně potřebovalo mu ukázat, že v klidu už nebude ani jeden den. A speciálně on by se měl bát vyjít i na ulici. Protesty zemědělců se tedy stupňují, vláda lže na všechny strany a zneužívá policii k vlastní ochraně a k násilí na těch, kteří mají rozdílný názor na tohoto liberálně pětikolkového. Je stále evidentnější, že naše loutková vláda podléhá americkému velení. Už nedělá nic jiného, než schání peníze na vyzberování Ukrajiny a zvyšování životní úrovně Ukrajinců žijících u nás. Co za to mají tito kolaboranti slíbeno, netušíme, ale jistě v chudobě neumřou, tedy když se dav včas neprobudí a vše jim nevezme. Jenže pokud by k něčemu takovému došlo, nebojovali by fiala a spol o hmotné statky, ale pravděpodobně o život. Pohár trpělivosti pomalu přetéká. Zatím se ozývají ti postižení vlastníci strojů schopných opětovat případný nátlak policejní techniky. Zůstanou-li v odporu osamocení, státní systém je doslova sešrotuje. Ostatně Evropská unie to tak i má v úmyslu, proto jich je v ulicích evropských velkoměst tolik. Farmáři bojují o své přežití a proti velmi rychlé likvidaci svých živností. I proto se vymykají a u nás už po třetí během krátké doby usedli za volanty svých traktorů a opustili své statky. Vědí, co riskují, doufají ve vzedmutí celonárodní vlny odporu trochu naivně a možná zjišťují, že pokojný protest je jaksi úplně k ničemu. Velká část účastníků na tuto akci doplatí. Některé to stálo trochu času, jiné nějaké ty peníze za pohonné hmoty a další za pokuty či výraznější postihy. Policie mapovala situaci, sbírala informace, které předá dále, takže určitě budou rušeny i již přidělené dotace. Zatím nikdo neopakoval chybu pana Čupra Rohlíka, aby vyhrožoval ukončení spolupráce s kýmkoliv, čímž by přišel o část klientely. Liberálové ve vládě však používají rétoriku i praktiky těch, k nímž projevují největší vnitrostátní nenávist, tedy komunistů a STB. Zemědělce nepovažují za dostatečně kvalitního partnera k jednání, takže se s nimi bavit nebudou. Co se tedy musí stát, aby do diskuze jít museli? Kdo je do toho rohu dostane a kdy? Nebo bude český národ čekat, až si ukrajinskou komunitu, čítající téměř desetinu obyvatelstva České republiky, připraví na svou ochranu? Mezitím svět připravují američtí loutkovodiči na válku. Zvyšuje se intenzita provokací namířených proti Rusku. Americký novinář Tucker Carlson dokonce předpovídá nejen jejich větší frekvenci, ale zároveň přesně mířené na ruské civilisty. USA prostě válku vyvolat chtějí, a to za každou cenu. Dávný plán na porážku Ruska a jeho rozparcelování je tak lákavý. Především kvůli nerostnému bohatství a likvidaci jediného možného rovnoceného soupeře na světovém kolbišti, pomineme-li Čínu. Každý kus Ruska má slíbený někdo jiný, možná i proto je Macron tak aktivní. Opravdu si Západ myslí, že se posledních 20 let Rusové zabývají pouze východem Ukrajiny? Jejich zbrojní areál je technologicky na úplné špici. A nukleární zbraně, včetně nosičů, budí celosvětový respekt. Jsou natolik progresivní, že by se představa Pentagonu o dalším pouze evropském konfliktu mohla stát naprosto naivní. Přesto největší riziko při případném konfliktu dopadá na střední Evropu, tedy na nás. Slováci to pochopili a obnovili s Ruskem diplomatické vztahy. Maďaři je nikdy nepřerušili. Naše vláda naopak pokračuje v protiruské hysterii, což je další důvod k jejímu svažení, Ani ne tak kvůli její neschopnosti. Důvodem je zabránění v přibližování se válečnému stavu a tím i k odvodům našich mužů a synů do války. Fialovi je úplně jedno, stejně jako Zelenskému, kolik spoluobčanů v případném konfliktu zemře. V podstatě bychom byli jenom předvojem určeným na porážku. Pokud se tedy podíváme na nutnost vyhnat pěti koalici ze Strakovky a ze sněmovny v širším úhlu, je v celku jasné, že je třeba se postavit po bok farmářů. Oni nebojují jen za sebe, ale v mnoha ohledech za celou republiku. Možná ne dostatečně efektivně, protože jsou osamoceni a nemají dobré vedení, ale alespoň se snaží. Ostatní zatím berblají je na sociálních sítích, aniž by byli ochotni riskovat. Západ se totálně pomátnul. Válka s Ruskem, Green Deal, nerespektování soukromého vlastnictví, zvyšující se tlak na poslušnost obyvatelstva a jeho represe, vyzabavování aut v Rakousku například, chování Big Farmy a samotná existence Světového ekonomického fóra a VHO to vše je to, co pro nás liberálové připravili. Dost na to abychom se vzepřeli a její historickou úlohu ukončili. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.